Proč jsi se přejmenoval na Instagramu na Matouš? A teď bohužel nemůžu říct to slovo, protože ho neumím vyslovit. Já neumím německy. Jako hübsch? Hübsch, ale no, to je jedno, jako pohledný. No, v podstatě Instagramu, teď nevím, že by to bylo Instagramu, ale vím, že na, to mám na Facebooku takhle, nebo jestli to tam ještě mám, nevím, já zase nekoukal. Já na ty sociální sítě chodím velmi sporadicky, takže vím, že jsem to měl na Facebooku jako hübsch a na Instagramu svýho času to snad bylo taky chvilku a pak to myslím, že bylo zase Kaluba, takže normálně jsem zase Kaluba. Na Instagramu vím, to jsem se i teď koukal, tak na potenci hübsch. A já jsem se teda i překládal, to abych věděl, co, jako, jo, co pohledný, to je. Jo, pohledný, no. Ano, pohledný. Krásný, skvělý, pohledný. To jsem tady Matouši říkal, ale zeptáme se ještě znova na kameru. Plánuješ se někdy ještě ukázat v Clash of the Stars? Ne. Na rovinu řeknu ne, za sebe ne, za promotéry, za organizaci a za tyhle lidi asi by chtěli, abych se ukázal, ale já se ukazovat už pokud možno nechci, protože já nejsem sportovec bojovník, ale to spíš jako oni si myslej, že dělám show, za kterou samozřejmě pak ani nejste náležitě finančně hodnoceni, tak no i když tak to už je vedlejší, že to musíte brát, vy ani nesmíte koukat na peníze, já jsem takovej, že já jsem ještě stará škola, že na ty peníze moc nekoukám, že to je až to poslední, ale zase na druhou stranu vás to potom s**e, když už to děláte po 160. 50. a pak vidíte, že člověk, který tam vůbec nemá co dělat, dostane několika s prominutím násobek toho, co vy. Tak jako to je potom spíš víc jako k nasrání, no, než aby vám to dělalo radost, nebo vás to těšilo a pak vám ještě lidi vyhrožovali, kteří vás třeba znají, nebo vám vyhrožovali z toho důvodu, že jste třeba nevyhráli zápas. Já na tohle to fakt nejsem, jo, nebo že si na vás i vsadili, to je jejich píčovina, že si vsadili, já jsem jim neříkal, aby si sázeli. Co říkáš na osobu Simon znovuzrození? Jak je napadl a celkově, co na něj říkáš na jeho osobu? Už jsem se k tomu vyjadřoval, ale ten člověk, no nevím, já si myslím, že je to prostě nějaký Aziat, jestli jste viděli film z roku 1980, Zombie Holocaust, na to byste se mohli podívat, je to hororový film, hororový snímek, teď nevím jakého režisera, tak to vlastně bylo o tom, kdy vlastně parta lékařů a zdravotníků vlastně z nemocnice čelila tomu, že oni tam chodili studenti z vysoké školy, teď tam byly uříznutý ruce různých těch lidí a oni potom pátrali dlouho, až nakonec se dostali na výzkumnou výpravu na ostrov Kitoch, kde vlastně byly takový ty, já nevím, jestli jsou to asijská rasa, nebo takový ty, no tak pan Simones vypadá hodně podobně jako takový ten z toho pralesa, ty jak žeru ty bambusy a tohleto, takový ten, a tam byly takový ty lidojedí, jak žrali lidský maso a tohle, bych vám pak mohl ukázat kousek, a ten Simones úplně přesná kopie těch masojedů, co tam jsou, ty, jak se to jmenuje, ty. No, prostě, já ten správný název, tak prostě je podobný tady těm prostě lidem a těm Asiatům. Otázka, kterou jsem taky odpověděl před chvílí, ale zatáme se ještě jednou na kameru. Bydlíš sám? Jo, už víceméně jo. Jestli máš nějaké zvíře, tak jaké? Kočky. Kočky? A máš jich víc? Jo, čtyři. No tak měl jsem mazánka, toho už teda nemám. A pak já jim říkám Aja 1, Aja 2, Aja 3, Aja 4. Na posledním rozhovoru nebo tiskovce, kde jsme tě viděli, jsi si zmínil, že se ti líbí kameraman od Daniel TV Twix. Jsi nějak s ním v kontaktu? Jo, on je teda, já jsem mu řekl, že já jsem mu dal přezdívku Turek, pak jsem mu začal chvilku říkat Arab a nakonec jsem zjistil, že ani jedno, ani druhý, ale prostě je pěkný. Takový prostě obličej má, v obličeji hezký rysy, docela se mi líbí a plánuji s ním samozřejmě vztah do budoucna, ale ještě teda nevím, jak to bude všechno vypadat. Ale on teda není Turek, on mi říkal, že je Egypťan, ale trošku to, ten náš vztah krachuje, protože hetero. A tak doufám, že to vyjde a určitě to v blízké době uvidíš. Nenasral s tím hetero, no ale to měl říct hned, no a tak co. Jsi v kontaktu s klukem s kamením? Momentálně ne, jakoby máme na sebe Instagramy, občas si napíšeme, ale v současné době moc ne, no nejsem. Jenom, že si třeba občas napíšeme, je-li to důležitý, ale jinak ne. Zajímavá otázka, měl jsi někdy holku? Měl, přátelé, měl, když mi bylo 7. To je taková ta dětská láska? No, no. Kolik si vyděláváš na OnlyFans? V současné době jako ještě to není úplně jako doví kolik, když se odečtou daně a všechno, ale časem se to snad bude zvedat, no. Jsou to nízké řády tisíců. Na jednom streamu jsme viděli, jak velký a tlustý spis máš od toho, že podáváš na lidi trestné oznámení za to, co ti píšou. Na kolik lidí už si podala trestní oznámení? Ale je to v řádu stovek, no. V řádu stovek? A co ty lidi z toho mají pak? Tak většinou přestupkový komis. Kdo je pro tebe
mužská vzhledově dobrá postava jako celebrita. Jaká z celebrit v Česku se ti líbí? Tak z celebrit to by bylo těžký hledat. To asi úplně jako z těch takových těch velkých legend asi nikdo. Ale z youtuberů by se našlo asi jich dost. A budeš jmenovat jednoho aspoň? Asi ví každej. Toho prvního, Ondra Vlček, no o tom už nebylo ani takový 2-3 roky ani slyšet, takže to už je takový neznámý. Jo, ty kluci, ty Pims, ty byly hezký, no. Nebo ten Porty, nebo tohle. Kde se vidíš za 5 let? Ale když ne na tom samém místě, tak někde vejš, ale myslím si, že doví, jak vysoko to taky nebude. A nemyslíš si, že už budeš vyprodávat nějaký koncerty jako zpěvák? To bych hrozně rád, ale já se obávám, jako je pravda, že kdyby mi někdo před rokem, ještě pořád můžu říct rokem, řekl, že mě budou takhle lidi znát, tak si zaklepu na hlavu a řeknu, tak to je pěkná p***ovina. Já jsem točil už u Dennis TV Twix, takže už jsem na takovou lehčí slávu, kde mi pár lidí napsalo, občas byl zvyklý, ale na tohle, že bych každý den dostával stovky, tak takovýhle čísla denně mi psali lidi, který něco zajímá nebo chtějí na něco odpovědět. Tak s tím jsem se teda jako nesetkal a asi bych si klepal na hlavu, kdyby mi tohle to někdo před rokem řekl. No. Takže život je nepředvídatelný a třeba se někam dostanu, nevím kde, kdy a jak. Viděl jsem, že jsi někdy sdílel, ať se lidi koupí tvůj OnlyFans, protože ses u***l denimu do shakeru, je to pravda? No, tak to byla kauzička, tam spíš bylo to, no právě to měl být marketingový tah, aby lidi si říkali, o tvoj, to chceme vidět, tak aby tam šli a koupili to. Taky pár lidí tam naběhlo, chtěli po mně teda nějaký jako tohleto, ale díky tomu jsem aspoň pár čísel, to jako pravda to není samozřejmě, ale došlo jenom o to, abych prostě pár sledujících aspoň ze začátku měl. Věnuješ se nyní ještě učení němčiny? V současné době pořád ano, ti už teda ne, protože po té kauze, co chodím dělat na balkon, už se na mě všichni vykašlali, víceméně z dětských řad, protože to je bakor, musíte na balkon, no, tak to asi už jako tam se na mě dost lidí vykašlalo, ale dospěláku učím jako furt a učím i začátečníky, jakože lidi třeba z nudy, co se to chtějí jako naučit, a tak i vysokoškoláky. Mám tady studenta advokacie, který je teda v 5. ročníku, už posledním na vysoké škole, konkrétně teda v Plzni, a chtěl by naučit němčinu, protože tam bude potřebovat, ale jako už mu to docela jde, takže si myslím, že to bude dobrý. No. Pak otázka, která je stejná jako v show mistra Jana Kubelíka, jestli znáš, co tě V současné době no, dost věcí, ale kdybych to tady měl jmenovat, tak jsme tady ještě za 3 hodiny. A kdybys mohl jmenovat nějakou 1, 2 nejhorší věci, co tě momentálně No tak jakoby samozřejmě, no, tak, ale spíš jakoby no tak jako píra, že jo, když budeme se bavit o tom kdo. Vlastně se nemusíme příliš nalhávat, to řeknu no, na rovinu, to už jsem řekl médiím. A co mě sere, no zdraví no. Potom co jsi se ne úplně ideálně vyjadřoval o Jakubi Jírovi, nebo jsi zveřejnil pravdu, co se stalo samozřejmě, tak následně jsi se pak i omluvil, donutil tě do toho omlouvání na něj? Já to klidně řeknu, jo, donutil, pochopitelně, že jo, proč bych se mu omlouval, protože mě vydíral různýma věcma, že jak neudělám, tak to, tak bylo v tom To jsme si mysleli. Co by si změnil na Clash of the Stars? Co bych změnil na Clash of the Stars, tak hlavně jako, aby lidi věděli jeden o druhém, jak to teda je, a skutečně i veřejnost, aby věděla, že jakoby všechno není tak, jak to vypadá, a že by to mělo být braný jako show, nebo aspoň lidi, aby to brali jako show. Koho máš nejraději a koho úplně nesnášíš z Clash of the Stars? Tak koho mám nejraději, no, tak Tomáše toho mám jako sklešně, tak on asi nejradši tam. Tomáš Lesio? A koho nesnáším, tak si toho koho všichni prasenu. Pustí nemá nikdo rád než Jardolik čokoláda. Víme, že plánuješ se skupinou Viral Life naspívat nějakou písničku. Co od toho máme očekávat? Tak já doufám, že první koncert asi nevyprodám. To se obávám, že asi ne, i když je teda pravda, že na Clashi to působilo velmi dobře, tam jako jsem se ukázala, nad jejich očekávání to vyprodalo jako haly, tak asi to špatný nebylo. Asi jsem si o úspěchu nemusel nechat moc dlouho zdát, ale prostě něco, aby jsme byli světoví, protože já si myslím, že když už něco dělám, tak to dělám pořádně. A začínám třeba postupně, ale do světa to dostat si myslím nebude problém, jestli víte, kde je to Žralok Patrik. Ten tam byl taky na Clashi, tak ten mi hodně pomáhal. Ten mi hodně pomáhal a ten mi říkal, jako, že tvůj humor by mohl být světová úroveň. Jako reálně, prostě ty jsi bavič na světový úrovni. Ono spíš je to, že já jsem to poslal, tomu do tepy zajedna zase.
ty byť mecena, tak bys dostala ty kurva. Jo, takovýhle věci, když začnu dělat, takový ty svoje moresy komický, tak to začne bavit každýho, jo. Ty jsi mi volila přítele, ty děvko, šukala si s ním, pacala si ho. Tak ty vole, vonarovala si. Takhle, když začnu tohleto předvádět, tak to pak jako zvýší sledovanost a zároveň ji vyprodá. A vemte si třeba Louis Define, víte, kdo to byl? Samozřejmě, no, to byl, no, no, jasně, no, a to, nebo třeba Paolo Villaggio, zase z Itálie, že jo, pan účetní. Starý prostě člověk, který před 50 lety jako byl velmi úspěšný, známe ho do dneška a známe ho my tady v Česku. A stejně tak já bych chtěl být prostě tak známý, že i v Americe se bude ještě za 30, za 40, za 50 let povídat, kdo to byl, Jose Kaluba. Já si myslím, že taky budem znát za pár desítek let, třeba ještě prostě legenda tady. No, a hlavně taky nejenom ta hudba, ale taky herectví a i další věci. No. Co tvoje politická kariéra? Máme někdy ještě očekávat nějakou kandidaturu? No, jako do obecního zastupitelstva ne. Protože si myslím, že jako já si myslím, hele, nebudu se ponižovat, nebudu zase dělat blbce. Už jsem ho pro tu obec udělal dost. Lidi věděli moc dobře, s jakou myšlenkou jsem šel, co jsem tam psal, že jsem prostě chtěl pro naši obec to nejlepší, vyběhat eurofondy, chtěl jsem lepší zajištění pro naše občany. Prostě v komunální politice jsem se pokusil a obec řekla, ne, my tě nechceme. Tak pak jsem se vysmál. A když mě paní, ne místostarostka, paní Šmolcnopová, Marie Šmolcnopová, která pro obec dělala 40 let, ona už je to starší důchodkyně a stále velmi čiperná, jí přes 80 let, tak koukala na televizi, kde mě viděla u pana Soukupa, tak už jí spadla brada, protože o tom, ona byla vždycky taková ta nepřejivá, zlá, nebo i ten starosta, co tam teď je, a takový ty lidi, co tam obecně v té vsi jsou, to jsou takový zlý, nepřejivý hodně vůči mojí osobě a taková ta můj otec to říkal teda taky, že ten ty lidi taky neměl, můj otec dělal starostu v té obci taky 16 let, 4 volební období a řekl mi svoje k tomu a on moc dobře ví, co je tady to za chuntu, tak řekl, tady ty lidi, co jsou tam teď, to je chunta, to je prostě, to je dobytek, to vůbec toho si nevšimli, že to tak řeknu, tak prostě, že to je jako moc prostě neviděl ani se mnou, že bych se tam dostal, protože jakmile se dostali k moci tyhle lidi, tak už nechtějí, abych se tam dostal já znovu nebo Kaluba. Oni obecně by mě chtěli tam odsud vyštípat. A myslím si, že hele, už jsem se předal pro tyhle lidi, tak půjdu dál, půjdu do kraje. A jako hele, proč jako nějaká malá vesnička, když můžu být úplně někde jinde na daleko lepší úrovni. Co tvůj soupeř Kukisman? Máš tam nějaký spory i mimo zápas, nebo jak ti přijde jako lidsky, jako osoba? Jako lidský osoba, na hotelu jsme normálně spolu byli, dávali jsme si spolu kafe ještě den před zápasem. Chtěli jsme si to tam domluvit, ale na to by se přišlo, že to někdo pouští, aby jsme si řekli, hele, ty to vyhraješ, já ti dám pak za to. To nemůžete udělat lidem, tohle bych nepřipustil, ale my bychom na to nepřistoupili ani jeden, protože svědomí by nám to nedalo. A jako dali jsme si kafe, nebo on teda ne, já jsem si dal kafe. A pokecali jsme si, no, a bylo to dobrý, no. My právě taky Kukismana máme docela rádi, protože nám přijde jako relativně v pohodě. Plánuješ s ním ještě případně, kdyby byla třeba odveta nebo něco? Já vím, že už jsi říkal, že v Clash of the Stars se nechceš ukázat, ale i tak? No, jako takhle, můžu se ukázat maximálně na tiskovce v Clash of the Stars. Můžu se ukázat na nějakém Before Clashi na moderování, to asi jako proti tomu nic, to jako to lidi to vyhledávají a mě by to asi nevadilo. Jako v kleci jako takový už se moc ukazovat nechci, no, přiznám se, ani proti to, zase jít proti kamarádům, proti kamarádovi, jako. Já to prostě nedokážu, nevím, jako jestli mnou něco špatně, ale já nedokážu prostě ublížit někomu, koho mám rád, jako. Jsme ji viděli prostě na různých videích, kde prostě tohle ti podle mě dělalo velký problém, že se nechceš. To bylo možná i to, co způsobilo to, že jsem se prostě to, protože na mě to způsobilo takový velký psychický tlak. Já jsem úplně šly slzy do očí, když jsem viděl, že jsem měl praštit jako Kukisa, jo, když mi nic neudělal. Proč mu budu ubližovat, jako jo, mě to prostě jako hodně psychicky mě to zasahlo a možná taky způsobilo ten psychický kolaps, že jsem vlastně si řekl, co jsem to zač, když dokážu zbít někoho, koho mám rád, jo, to jsem nikdy nedokázal, to hodně psychicky zasahlo, no. Byl by si schopný a chtěl by si teda moderovat Clash of the Stars? No, když to promotéři chce dovolit, tak proč by ne? Super, díky moc, děkujem ti za rozhovor.